Dobrý večer, přátelé. Stále pokračujeme v naší spolupráci s učiteli z Vysočiny. A vlastně teď zase magister Ivo Mach a bude mluvit o stoleté válce. Takže je to téma velmi vděčné a nejen dějepisné, protože je to věc, kterou jsme zmiňovali i v souvislosti třeba s politologií, zejména s mezinárodními vztahy. Takže přeji vám příjemnou výuku. Takže milé studentky, milí studenti, vážení diváci, vítejte u našeho výukového videa na našem YouTube kanále, kde se snažíme tedy zprostředkovat našim studentům, především středoškolským gymnaziálním látku ze základu společenských věd, dějepisu a češtiny, respektive literatury. Dnešním tématem by byla stoletá válka, tedy válečný konflikt vleklý mezi Francií a Anglií mezi lety 1337 a 1453. Pod tím pojmem stoletá válka tedy rozumíme sérii válek a katastrof, které se odehrály především v kontinentální části Evropy, tedy ve Francii, v zápasech se sousední ostrovní Anglií. Můžeme tedy říct, že stoletou ta válka byla především pro Francii. Těm válkám samotným předcházely například hladomory v Evropě, jako byl ten v roce 1315 až 1317, kdy v důsledku neúrody vzrostla především v západní Evropě velmi zločinnost, nemoci, hromadná úmrtí, objevil se i kanibalismus a například i infanticidy, tedy záměrná usmrcování dětí. Později v průběhu válek se o slovo navíc přihlásil i plicní mor, který v této části Evropy propukl v letech 1348 až 1349, a na který v Evropě během 3 let zemřelo cca 25 milionů lidí. Složitost situace v Evropě dokresluje také stav církve, kde po takzvaném avignonském zajetí dochází mezi lety 1378 až 1417 papežskému schizmatu, kde nám tedy v Evropě vládnou dva papežové, a po pisánském koncilu zahájeném v roce 1409 dokonce tři papežové. Vleklost válečného konfliktu mezi Francií a Anglií byla zapříčiněna také neexistencí mezinárodního arbitra, protože role papeže byla oslabena, a též historickou držbou francouzských lén anglickými krály již v podstatě od normandských dob normandských vládců. K samotnému konfliktu a příčinám. Ty příčiny těho konfliktu bychom mohli označit jako dynasticko-ekonomické. Jaké pohnutky zvítězily, to se těžko, nebo dominovaly, to se těžko takto určuje. Byly tam zájmy dynastické i zájmy ekonomické. V roce 1328 umírá francouzský král Kapetovec, Karel IV., řečený krásný, bez dědice. Ve Francii tak končí vláda dynastie Kapetovců. Avšak francouzský trůn si nárokuje anglický král Edward III., který byl totiž synem Izabely Francouzské, sestry posledních kapetovských králů Francie a vnukem Filipa IV. Francouzského neboli Sličného. Přestože byl Edward třetí anglický Plantagenet, dalo by se tedy říct, že v kontextu těchto příbuzenských vztahů byl zároveň i Kapetovec a disponoval tedy jakýmsi takým nárokem na francouzský trůn. Francouzské generální stavy nicméně přijali za krále Filipa VI. Z Valois, a tedy dynastie z Valois se dostává k moci ve Francii a střídá tak tedy dynastii Kapetovců. Edward III. Anglický tedy
přijme toto rozhodnutí, složí lenní přísahu králi Filipovi, ale zároveň začne zbrojit a připravovat se na vpád do Francie. Ve hře jsou totiž také ekonomické zájmy. Jednalo se o vliv nad oblastí Flander, dnes nacházející se tedy v Belgii, protože Flandry byly velmi bohaté, byl to prostor, kde se zpracovávala mimochodem mimo jiné anglická vlna. A tak roku 1337 vysloví Edward III. Nárok na francouzský trůn, na francouzskou korunu. Přitom bude podporován i londýnskou city, která nelibě nese to, že tu oblast Flander začínají pomalu, ale jistě ovládat Francouzi. Edward III. Anglický navíc silně toužil po francouzské koruně a také toužil potom rozšířit anglické državy na pevnině. Francie zase se snažila scelovat francouzsky hovořící oblasti na pevnině a upevňovat tak moc vznikajícího francouzského státu. Tudíž se střetly zájmy Anglie a Francie. Ta stoletá válka měla více etap. Prvním aktem toho letitého konfliktu bylo potopení francouzských lodí u flanderského pobřeží v roce 1337. Proto ten počátek stoleté války datujeme do tohoto roku. Avšak skutečným zahájením bojů bylo až vylodění anglického krále Edwarda III. Na francouzské pevnině v roce 1346 a následná porážka těžké francouzské jízdy u Kresčaků, kdy jsou tedy francouzští chevalier, rytíři, těžká, skvělá feudální jízda, poražená, v podstatě rozstřílena, dalo by se říci, velskými lučišníky ve službách krále anglického Edwarda III. V této bitvě u Kresčaků v roce 1346 zahyne i český král Jan Lucemburský. Edward III. Pak následně se svým synem, Černým princem, podniká strašlivé plenící pochody, především severní Francii. Dobývá jedno území za druhým a také přístav Calais. Na to konto je tedy uzavřena mírová smlouva v Bretigni. Určuje Francii platbu 3 milionů zlatých, a zároveň Francie ztrácí území Akvitánie, zmíněný přístav Calais a další území na jeho západě Francie. Edward III. Anglický se na oplátku vzdává požadavků na francouzský trůn. Francouzi museli prohrát mnoho bitev, než aby si uvědomili, že se s Angličany nemohou měřit na otevřeném prostranství. Opevní se tedy v hradech, a napadají Angličany ze zálohy, rozpoutají něco na způsob partizánské války. Neustále na Angličany dotírají a začínají získávat jednu pozici za druhou. Taktéž cvičí lučištníky, protože sami zakusili moc luků doslova na vlastní kůži. Když už se štěstí začíná přiklánět na stranu Francouzů, vypuknou mezi nimi spory. A země se ocitá téměř v občanské válce, kdy proti sobě stojí francouzský král, burgundský vévoda a jeho bratr vévoda orleánský. Rozporů uvnitř Francie využívá opět Anglie. Tentokrát anglický král Jindřich V. roku 1415 padne do Francie. V nejkrvavější bitvě středověku porazí francouzská vojska u Azincourtu. Zde zemře 10 000 Francouzů. Zásluhou této bitvy a také zrady Burgundianů, kteří Jindřichu V. otvírají brány Paříže, se tento anglický král stává pánem severní Francie. Navíc toto vítězství mu zaručí francouzskou korunu pro jeho následovníka Jindřicha VI. Francouzský lid si však nepřeje anglického krále na francouzském trůně, chce krále francouzského. To znamená, že
legitimní nástupce francouzský Dauphin, korunní princ Karel VII., který se měl stát právoplatným francouzským králem, se zatím neodvažuje vznést nárok na tento trůn. Dá se říci, že od roku 1422 až do roku 1429 bloudí kraji francouzskými, které mu ještě zůstaly, takže na území mezi Sénou a Lorou. A je to v podstatě následovník bez království, následník trůnu bez království. V roce 1429 se však na scéně objevuje lotrinská pasačka Johanka z Arku, která věří, že je Bohem vyvolená k tomu dosadit Dauphina Karla VII. Francouzského na francouzský trůn. Pokusí se mu vrátit důvěru ve vlastní urozenost, osvobodit Orléans a dodat tak francouzskému lidu odvahu a nechat Dauphina pomazat v remeši za krále. Neboť olej z posvátné nádoby mu v očích francouzských věřících zajistí podle Johanky legitimitu. Johanka z Arku vyzve anglického krále, anglickou armádu k odchodu z Francie těmito slovy. Anglický králi i vy, vévodo Bedfordský, který se nazýváte regentem Francie, vydejte Bohem seslané paně klíče od všech dobitých měst, jež jste Francii zabrali a znásilnili. Králi anglický, neučiníte-li tak, pak vězte, že já jsem vojevůdcem a ať jste kdekoliv ve Francii, střetnu se s vašimi lidmi a donutím je k odchodu buď po dobrém nebo po zlém. Tolik Johanka z Arku k anglickému králi a anglické armádě. No a teď se dostáváme do poslední fáze konfliktu. V očích Angličanů byla Johanka s prostou čarodejnicí, kacířkou, s ďáblem v těle. Nijak jinak si nedovedli vysvětlit její úspěchy na poli válečném. Johanka osvobodí Orléans nakonec a přivede Karla VII. Do remeše, kde ho nechá pomazat na francouzského krále. Anglický král Jindřich VI. Tak již nemůže se státi legitimním králem Francie. Díky zradě padne pana Orleánská do rukou Angličanů, kteří ji prostřednictvím církevního soudu nechají upálit. A bohužel Karel VII., kterého dosadila na francouzský trůn, se nijak Johanky nezastane ani se jí nepokusí vysvobodit. Nicméně ve Francii upálení Johanky vzedme vlnu nenávisti vůči Angličanům, a Karel VII. A jeho vojska vlastně jsou již k nezastavení a dochází tedy k osvobození téměř celého území Francie. V roce 1461, tedy v roce smrti Karla VII. Francouzského, drží Angličané už pouze přístav Calais. Jaké byly důsledky tohoto válečného konfliktu? Ve válku vyhladovělých zemích dochází k lidovým povstáním, která jsou však potlačena. V obou zemích se stykem s obyvateli cizích zemí probouzí nové silné cítění, řekli bychom, národní vědomí. V Anglii vypukne takzvaná válka růží, kterou svedou rody Yorků, bílá růže, a rody Lancasterů, červená růže. Velká část anglické šlechty se v tomto zápase vybije. A tak se otevře prostor pro nástup Tudorovské dynastie. Za jejíž vlády mezi lety 1485 a 1603 se z Anglie stane v podstatě světová velmoc. Ve Francii v důsledku války došlo k posílení pozice krále na úkor šlechty. Král se stává silnější, než byli jeho příliš mocní poddaní. Král zavádí nové povinné daně a vytváří pravidelnou armádu. Centralizuje moc a posiluje tak pozice rodícího se francouzského státu. Od druhé poloviny 15. století se Francie začíná hospodářsky zvedat, růst, a za krále Ludvíka 11. Posiluje i své politické postavení. A dá se říct, že
kontinentální Evropě se z Francie stane silný velmocenský hráč. To je tedy vše ke stoleté válce. Děkujeme za pozornost a těšíme se na další díl.